Svou hereckou kariéru zahájil jako člen dramatické skupiny armádního uměleckého souboru Víta Nejedlého 1945 až 1947. V divadle pracujících ve Zlíně 1947 až 1952 a v divadle v Ostravě 1952 až 1954. Od roku 1954 účinkoval v pražském divadle S.K. Neumanna a v letech 1959 až 1990 v divadle na Vinohradech. Jeho nejznámější rolí je pravděpodobně chamtivý a lakomý statkář Trautenberg ve večerníčkovém seriálu Krkonošské pohádky. Je autorem několika divadelních her a televizních scénářů. Již v roce 1951 obdržel za hru Hádají se o rozumné státní cenu a za své herectví byl oceněn vyznamenáním za vynikající práci 1967. Titulem Zasloužilý umělec 1983 a cenou Františka Filipovského za celoživotní mistrovství v dabingu 1997. Jeho syn David Prachař, vnuk Jakub Prachař i vnučka Mariana Prachařová se také stali herci. V osobním životě byl Ilja Prachař velkým příznivcem fotbalového klubu Slavia. Na přelomu 80. a 90. let byl dokonce 7 let předsedou občanského sdružení odboru Přátel Slavie, zemřel ve Vinohradské nemocnici 10. srpna 2005. Pohřben je v rodinném hrobě na hřbitově v Praze Kunradicích.